tak celý život tyto nálí ve prospěch nás násilí. A celý... aby nastoupili tady na hřiště, aby byli dobře vidět. Úplně všechny členy o této výpravě hovořil i pan starosta sboru dobrovolných hasičů. Toto je část výpravy, která bude reprezentovat obec Kyjovice, sbor dobrovolných hasičů České republiky Hry Plamen. A my přejeme hodně štěstí, úspěchu a už předtím si vlastně otevřeli vlastně dveře. A nyní budou stříhat ještě jednou ten Bčkový sloupek. Teda slouží na zafixování zranění, s tím, že se to zase musí řídit ten zdravotník v tom autě, s tím, že on se stará o ty zraněné a on vlastně, hasiči vlastně jenom přenesou nebo transportují osobu v záchranné službě a záchranná služba. Že nejsem smutná, život mi chodná, je náš život mi chodná, strach je mi putná, láska je nutná, vždyť to zná. Zajímavá předávka na ten poslední úsek v podání Střezimíře. Každopádně bude to právě toto družstvo, které se dostane do cíle jako první, až já doufám, že předvedou aspoň ten čas, co na kraji. A Kyjovice už budou pomaličku finišovat, ještě tu Proudnici. A Kyjovice máme v cíli. I tak účast na mistrovství České republiky je pro ně tedy velký úspěch. No a těch uklouznutí u té základny je čím dál více. I u předešlého útoku jste si toho mohli všimnout. No, v 15. vteřině výstřiky na Proudech. Teď je důležité, co nejrychleji nastříkat terče. A se střiknuto.
vítězství si odnáší štafeta mladých hasičů z SDH Ponikla, kraj Liberecký. To je pořád málo. Naštěstí vám tady na ukázku dvě mám pro vás. Podívejte se na ně. To jsou ty obrovské vajíčka od té naší želvy, která žila v Kristu. Budete na ně opatrní. Můžu vám je půjčit? Opravdu? Teda, jste ale šikovné děti, tak já vás zase poprosím za flamurky. Já vám nachystám totiž soutěž, abyste se do té želvy vžili, jaké to měla těžké.
než já, než je zvěstovat zlo. Písničku.